Tak ahoj. Dneska jsem se rozhodl, že se podívám na Cibulku a projezdím to tam celý ty motolský kopce. A jenže si to tady vezmeme klasicky přes motol, podíváme se, jaký to tam je po dlouhé době. Teď, jo, tady je doprava. No, dlouho jsem tu nebyl. Nedávno tady byly závody, tak možná ta trať bude i trošku upravená, než jak to znám. Tak uvidíme, jak to tam bude vypadat. Ale opět je po dešti, takže to bude chuťovka. Dneska už jsem teda vzal i externí mikrofon, aby ten zvuk byl trochu lepší na ty moje keci. A možná ani ten cvrček nebude tak otravovat. Ale uvidíme. Je tady takový krásný sjezdík. Si tady vody bylo docela dost, jak to tak vypadá. Všechno to krásně steklo. A všechno se to vsáklo, kdy to možná nemuselo být tak podmáčený. No. Tak uvidíme. Si zkusíme projet ten spodní trail. Tam tady nějaký autíčko. Se podíváme, jak to vypadá tamhle. No. Tak tam to vypadá tak nějak beze změny, jako no. To vypadá, že se nic nezměnilo. Tak zkusíme vykonat ten spodní trail. Tady parkuje úžasně. No. Tady je skokánek. Ten teda s úctou minu. Tady si to máme vrchem, kde jsme sraby. Tam ty dropy nemusím. No, tady mikroklopka. No, vypadá to, že je to tady úplně stejný, jak to bývalo. Se tady asi nic nezměnilo. Dropík před wallridem je takový teda trochu zajetej tím bahnem. No. Jako jedu jak připosranej, fakt jsem tady dlouho nebyl. Jsou tady nějaký změny evidentně. Ty kameny tady v té trávě, ty jsou super. Je tak urazit pedál, no. Jo, jak to vypadá tady. Tady se to musí projet nějak tudy. No, to mi úplně nepovedlo. Jsem tam blbě najel. A nevadí. Malinko tam ty mezery dělali bordel. Tak. A teď budeme stoupat. Ula, večeře. Ha. Jasný. Já to věděl, že to trefím blbě. No jo, no. Ale. No tak trochu školácký šip, no. Jak blbě najede, hned. No tak rok jsem tady nebyl, no. Si to moc nepamatuju. Bylo docela hustý.
A tady je stoupáček, docela pekelný. No, je dobrá stěna. Chci dobře najet, no, a ono, dobře si najet. Jo, tak takhle se nejezdí, no. Je ukázka toho, jak nejet. Tak dneska jsem opravdu ale hodně marnej. Je fakt, že teda po tom dešti to rozklouže, no. Ale to jsou jenom výmluvy. No nic, tak to byl motol. Dost nezdařený. Když chcete vidět hezčí průjezd, tak odtaď mám celý video, jak jsem tady jezdil. Tak jedeme na Cibulku. Jsem to mohl vzít rovně, no. To bych mohl. Tam vede cestička. Ups. Jirka. No, tak tady vedla cestička. Už tu nějak nevede. Trochu zarostla. No tak to bychom měli motol. Tak se si to pak zapneme. Jsme se posunuli do spod motola. A jestli projedeme okolo rybníčka, potůček. Je to hezký, ale je to takový jenom krátký, no. A takový kousek cesty. Nevím, jestli jsem blbě neodbočil, že tam se podle mě dá jet po tom poli. Já si jedu blbě, zbytečně po silnici, ale to je jedno. No. Tady jsem jet nemusel. Jsem to krosit hezky bahínkem. Hej, to celý objíždím po silnici. To jsem ale hňup. Šiši. Tak jako klasicky tady samozřejmě bloudím. Nevím, kudy tam jet. A druhá věc je teda, že fakt solidní mokro. Tady už jsem tenkrát jel, to je úplně na prd. No. Jedem blbě, no. Tam je klasika. Bloudit a bloudit.
Jsem to nepřehlíd, jako tady nahoru se mi úplně nechce. Tady žádná odbočka do lesa není. Nikde tady žádnou nevidím. Ha, už jednu vidím. Že jo, tady odbočka. Tak minule jsem si stěžoval na Juliáně, že uklidili spadlý stromy, že nebude přelejzačka. Ale tohle, to už je trochu moc. To přelejzat nechci. Takže tam to povede pryč. Tady to vypadá, že to bude docela stoupáček a teď se ani nerozjedu. To nevypadá, ale je to kopec, jo. Kopec a jako slušný bahno. No. Já kdybych věděl, kudy tak jet, zkusíme to tudy. Jo, takřka to tady neznáme, jo, jenom tak. Nemám tady ty hlavní cesty. Mnohokrát jsem tady byl fotit, ale to člověk jde po té asfaltce. Což se mi teda teď nechce. Chci naopak jezdit lesem. Ale vůbec tady ty cestičky neznám. Byl jsem tady, myslím, že 2krát. A to z jiné strany a taky hlavně nahoře. No. Dobrý. Olala. Já tohle vyjíždět nebudu. No tohle už vypadá dobře. No. Tohle znám, no. To je otázka. Ach jo. No zkusíme to nahoře projet okolo toho pole, ale myslím, že to tam bude úplný bahení lázně. No. Takhle po cestě jako to takový na prd. Ale ničem. A tady jako vedou ty trailiky ze zhora dolů. Ale nechci říkat, že bych se do ní pouštěl, to ne. No, tady zase jedem sem. Já mám ten pocit, že si pamatuju, že je ta cesta, tady by to mělo jít někde doleva. Jap. Je tamhle výjezd, tam je Bucharka. Tohle by mělo víc takhle podél, až na druhou stranu. No, mám takový pocit, že dneska z toho nic moc nebude teda. Takže mokrý to bylo. Na dnešek ještě slušně pršelo, že je to slušný bahínko. No, tady takhle, kde svítí sluníčko, jak by to šlo. A to je vidět, jaký potoky vody tady úplně tekly. Dobrý krpál.
Tady by to chtělo mít už přezutej ten zadek. Že ta moje světina už tady klouže. No, tady už to jakž tak znám. Ale je fakt, že dneska jsem chtěl jít na ten druhý kopec od Bucharky doprava. Protože tam jsem nikdy nebyl. Ano. Kaluže, kaluže. No a tady to je jako jezdivý, no. Člověk najde tu správnou cestičku, jak se tady dá jezdit. Ale není to zase takový jako úplně super, no, protože furt tady jsou takové cesty asfaltové, takový jakoby mezi spojnice, nevím. Není to jako Juliana, je to prostě les. Nějak včera ve videu jsem furt říkal Floriana, to je asi tím, že žeru moc Florian jogurtu, takže je to Juliana. Ale to možná došlo lidem, kteří to tam třeba znají, nebo se třeba podívali na mapě. Tak Floriana to je jinde, to je třeba u mě v Lednici. Ale tam je to svatá Juliana. A pak jsem se tam taky přeřekl, že jsem jížděl do toho trailu na cestě zpátky a říkám, že je hvězda. No tak samozřejmě, že to nebyla hvězda, ale šárka, že jo. Ale tady, když člověk přemýšlí o něčem, kam pojede, nebo jak to projede a nedojde mu kde vlastně. Jako tady mám ten pocit, že jedu zbytečně po asfaltce. Že tady podle mě někde vede ten trailík, jak jsme tady jeli s Domčou. Ale to je asi tam. To je asi takové tam. A tady jedem po asfaltce, která hlavně vede úplně na druhou stranu, nechci jet já. Takže já se asi vrátím k té Bucharce a vezmeme to tam na druhou stranu. Zkusíme projet tam ty kopečky a chtěl bych trefit tu vyhlídku na tu Kalvárii přes silnici. Tady by to teoreticky mohlo jít napravit. Takhle třeba tam a tím lesíkem to vzít zpátky. Teď teda jedu naprosto naslepo, jo. A mám ten pocit, že by to mělo být ten roh. Konce toho políčka, ona je to spíš louka. A tady by to mělo okolo těch stromů jet doleva, zase zpátky. Kudy jsem původně chtěl jet a nějak jsem to netrefil. Ale určitě je to ono, jo, je to ono. Tam se potom jede. Tam doprava za mě, tak tam je to docela hezký, ale tam dneska teda nepojedem. Já chci zkusit ten druhý kopec. No, je to zarostlý.
Aha. Zítra mě čeká cestička za kamarádkou až k Brodu a pojedu poprvé v životě přes Klánovický les. A úplně přes celý. Úplně napříč přes ten, co je předtím, ten něco Klánovice a celý Klánovický les. Tak snad se neslyšíme naposled, no. Třeba to přežiju. Jo, a jsme zase zpátky tady, to už víme kde. No. No, jsme to úplně zázračně neobjeli, no. Dobrá. No nic, ať to video zase nemá hodinu. Já se ozvu, až najdu nějakou cestu. Jsem to zapnul, protože tady je krásný bloudění. Jako jedu někudy, že to vůbec neznám. A přiznám se, že jedu podle mapy na Garminu. Podle čárek. A čárka ukazuje, že bych měl dojet k tomu přejezdu. Nebo podjezdu Bucharky. Tak uvidíme. To je taková jako, trochu mi to připomíná Prokopský údolí tohle. A jedu trochu jak připosranej, protože je to mokrý, všude samá kaluž, bahno, kameny. Jo, tady toho bahna je trochu víc. Jo, nevzdám se. No, jsem přesně chtěl tohle. No. No, teďko jedem vedle Bucharky a jedem dobře. To celý si jedem dolů, tam bude nějaký ten tunílek. No a pak v lesíku to budeme nějak stoupat zase asi nahoru. No. Tam nevím, kudy to vede. Tam jsem ještě nikdy nebyl na té druhé straně. A přitom to mám za barákem, dá se říct. Proto je třeba to napravit. Lala. Hele, bude ono. Nic jinýho tady asi nebude. Ty krásu, poprvé pod Bucharkou. V životě jsem nebyl pod Bucharkou. No, jsme na druhé straně. Vidíme, jestli to tady vůbec bude za to stát, jako za ten výlet. A dáme tomu šanci. Zatím to vypadá, že to, co jsem tam sjel, který zase vědu, ale docela slušně. To jo. Aha. Karádička. No. Hezký. Chuť nahoru, ale hezký.
No, teda slušný. To není úplně na moje převody. Tlačím tam nejlehčí, ale to je 40-33. Jenom tak pro představu. A krpál je to jako hovado. To je jako... Tady by to opravdu z toho gravel. Nebo MTBčko. Ne, crossinu, tyjo. S těma převodama. Celá sakra. No nic. Ale to vypadá, že by mohl být i konec kopce. Zkusíme to dojet. Já zásadně nikoho netlačím, to bych radši chcípnul. Jo, skoro. Tohle byl takový... Skoro se povedlo. Aha. Právě jsme nahoře. Mě zajímalo, kde je ta vyhlídka, jestli to není ona. Jo, tady vede vláček dole. Tady na nějakém kopečku jsme. To je hezké. Jukejte na to. Tam je vlak. Tady by byl piknik, ale dost nedostupný místo. To jsem já. Jo. A jedu. No. Jestli se chytil mikrofon zpátky, když jsem to připojil. Zkusíme popojet dál. A radši zapnu, vypnu video kvůli zvuku. Občas nenaskočíš, tak jako člověk vyndá, zandá. Tak k mému překvapení to funguje dobře. Takže mikrofon naskočil, ale rovnou jsem teda vyměnil baterku. Jsem měl jenom 30%. A teď svištíme teda tak nějak tady dolů. A teď si uvědomuju, že ta vyhlídka, kterou chci trefit, ta nemůže být dole, že jo? To má být vyhlídka jakoby na Plzeňskou a na tu Kalvárii. A to tady spíše jdu ke hřbitovu dolů. No. A člověk jako dost klesá, tam jsme byli nahoře, ale to je taková vyhlídka, tam není nic vidět. To musí být něco víc tady vpravo, takže tam takhle vpravo je Plzeňská. A jako asi na nějaký vejšce jsme ještě furt. Kdyby teoreticky jako se nějak odemřel terén, že by tu něco vidět bylo. Ale je to tady hezký teda, takovýhle skály. Jestli vidíte, skály, to je pěkný tady. Tady by se dalo dobře bubnout. Sice teda jako klacky, ale nějaký cestičky jako by tady vyježděný jsou. Tady možná se i dá jezdit. Takový zajímavý. No ale hezký místo. Tady by se i dobře fotilo. Nějaký mravnosti. Klacek pěkný, nebo kláda. No. Rokvička.
No. A já teda stopnu video a jouknu na mapu, protože já bych chtěl na tu vyhlídku a tady evidentně jeden fakt dolů. Tak za chvilku. Podle mapy, že úplně špatně nejsem. Je tady jenom spadlej strom, takže se kousek vrátíme. A ještě, že jsem nejel dolů, protože to jsme si asi zajeli slušně. Ale takhle tam by měla víc nějaká, jo, vede tadyhle cesta nějaká, vede. Tak jedeme. Opět mám čárku na Garminu, takže jedem podle čárky. Čárky já rád. Teda přemýšlím, kudy to říct. No, tak tohle je převodník. To ne? Jo. Se kousek projdem. To je takový malý problém, no. Konečně ta přelejzačka nějaká. Ale tady mi úplně nepřijde, že by vedla cesta. Já jsem taky z té cesty uhnul. No vede tadyhle. Asi teda. No ty kráso. Si tady moc lidí nechodí. No tak podle Garminu jsem úplně někde jinde. A i se tak cítím. Protože šipečka ukazuje, že jedu. No jedu. Jedu správně, ale teda je masakr. Takový nějaký jakoby náznaky cesty tady možná jsou. Protnout bychom měli nějakou trochu větší cestu. To bude ona. Ty kráso zase. Tohleto. To bylo přesně do převodníku. No. Zkontrolujeme. Ještě kousek a pak doleva. Tak jsem zvědavý. Tam jsem samozřejmě úplně někde blbě, že jo, protože tady cesta vede. Tady je vyšlapaná. To jsem si to vzal jenom nějakou objížďkou. No. A tohle doleva. Jsme na té cestě, která vede až k té vyhlídce. Prej. Co je tohleto? Jo, to je průjezdník. Docela dobrý. No je zvláštní, že jedeme z kopce, no. Jo, tohle je dobrý. Opla. No, tady by se dalo docela blbnout. No, kdyby tady bylo sucho, bylo by to lepší. Kdyby to tady člověk znal, no. Tady jedu opravdu poprvé v životě, což je celkem jasný, když tady takhle bloudím. Zvláštní je, že jedem dolů teda, no. To je mi záhadou. A teda ještě jako pro malou jistotu, protože tady je rozbočka, se podívám, že jedem dobře. Jo. Samozřejmě, že tady to nepíše, se musím podívat na mobil, že tam není ta značka té vyhlídky, takže vlastně nevím, kde to je. Že teoreticky tady doleva rovně a jsme tam. Dobře. Dobře. Já jsem poprvé v životě, co jedu na vyhlídku a jedu z kopce. To je být zvláštní, no. Ale je cedulka, co pak na ní píšou hezkýho. Kalvárie. Dobře, no. Kalvárie, přírodní památka. Dobře. A podle mapy nevím, protože tenhle ten Garmin to tady neukazuje, ale teoreticky tady je to do kopce, takže aspoň kousek do kopce na vyhlídku. Jo, kousek, ty kráso.
No dobře, tak tohle teda nevyjedu. To rovnou říkám, že ne. No, je tam křížek. Vypadá to zajímavě. Ty krása, chce se mi tam? A když už jsme tady, tak jo, no. To bude teda cesta. Tyjo, to bude zajímavý hlavně dolů asi. Jsem netušil, že to vede takhle až. Aha. Zajímavé. Hele, jsme nahoře. Jen tak pro představu. Takovýhle krásný kopeček. A my máme motol. No, křížek. No, tak tady já někde zaparkuju. Nikam nejezdí, tak udělej hadí, no. V těch teretrách se úplně po skále neleze dobře. Zkusíme to. Tak. Hajda. Jsme tady. Krásná to vyhlídka. Křížeček. No. Cesta dolů bude zajímavější jak nahoru. Dobrý, no. Teď se budeme kutálet dolů. No, rozhodně to za to stálo teda. Paráda. No. V těch teretrách je to super na té skále. Nemá chybu. Parádička. No, na nějakým drčáku by se to dalo set. Teda člověk, který na tom umí. Já bych se do toho asi nepouštěl. No, tak vida. Zvládli jsme to. Ještě mrkneme jednou. Taková krásná cestička nahoru, to je parádička. Byli jsme tam, můžeme jet pryč. A mikrofonek. A jedeme. Já jako úplně si nejsem jistý, kam chci jet. Je úplně cesta zpátky. Přijde zbytečná. Může to tady nějak projet, obět. No a s tím, že jsem se měl na takovou zkušenou, jak to tu vypadá,
Tak jsem čekal buď, že to tady bude totálně nejezditelný, že to bude prostě les, jako bez ničeho, nebo tady bude běžěný cesty a tak. A je to takový napůl. Takže když člověk trefí ty cesty a asi již ví, kudy jet, tak to tady jezdivý asi i bude, když je to teda furt do kopce z kopce. Ale takhle po dešti na tom bahně úplně ideál není. Ale asi jako jo, dá se to tu jezdit. Nevím, jestli sem ještě někdy zavítám. Je úplně tak lákavý to není. A možná, když člověk pojede třeba na motor si zajezdit, tak se může odbočit do Les Plzeňský. Takže cesta tam vede i z té druhé strany někde za hřbitovem, nebo pod hřbitovem, nebo kde. Tady to asi šlo. Teoreticky tam jsem mohl vyjet. Když jsme si vzali motor nahoru do Řep. No, uvidíme. Tady zase ten paradox. Jedu z vyhlídky a jedu do kopce. Tam bych vyjel někde, když já vlastně nevím kde přesně. To možná jako fakt mohl říct za ten hřbitov. Takže to mám tam. A taky piknik nějaký byl. Zkusíme to sjet jakoby k tomu hřbitovu teda. Uvidíme, co to udělá. Někam to vede. A jako uvidíme. Ten si teda zbytečně vyjel nahoru a zase to si jdím, ale to mi jedno. Uvidíme, kudy se tam dá vyjet z té druhé strany. Takže to vlastně nevím. Aha. Tady už jsme v civilizaci. Že to je ta cesta, na kterou jsem koukal na mapě od plzeňského hřbitova. Teoreticky. Teď to mohlo být ono. To vede někomu do baráku. Taková brána do nikam z toho pozemku. Hustý, ale počkat. Tady jsme na hřbitově, ne? To vypadá jako hřbitov, tyhle. Říkej, že tohle je už jako hřbitov. Zimní roví zákaz cesty. Zákaz jezdu, ale já chci někam jinam. Kam to tady vede? Tamhle se mi líbí ten tunel. Tady taky někdo bloudí. A tady jsme v civilizaci. No a tamhle ten tunílek. To vypadá hezky, to je hezký. Něco pěkného. No se musí Lukášek podívat. Ale tam to byl fakt věcný hřbitov, proto tam byl zákaz vjezdu. Já nevím. Vlastně někam jedu, ale to je jedno. To je jedno, jedu někam. Když hlubočepy. To jdu přesně na druhou stranu nechci. Takže pro velký úspěch za mototechnou, tak to už vím, tak jdem zpátky. Vydáme se na tunůlek ještě jednou. Takže to tím pádem bude nějak dolů.
tady už jsem jednou byl. No jo. To už víme. To už víme, tuhle srandu. Já si nějak nevybavuju, ale že jsem jel tímhle tunelem, tyjo. Může bych ho minul, když jsem jel tady odtaď. Fakt nevím. No. Že tady to vede někudy někam dopryč. Já to tady na rozdíl od toho cyklisty přede mnou neznám. Ale když valí, tak valíme. Yeah. No ale já chci tamhle, on jel dobře. On ten frér jel docela dobře. Já chci tam do toho vjezdu. Ahoj. Kalečte, ty vole. No. Jo, trefili jsme to, tady jedem dobře. No, vida. Tady bude krásný stoupáček až do řep. Tady tím humusem. No a teďko už vlastně jedem zpátky do řep. Tady bychom vlastně mohli, nemuseli jet úplně přímo. Se podívali ještě jednou na motor. No nevím. Si vyhrknám kopeček. A láká mě to vzít do toho lesa ještě někam. Tady se dá jet. To je hřiště. No ten největší bastorek mi dělá nějaký bordel. Nevím, co tam je a problém. A je to takový nekonečný kopeček. Furt nahoru. A jsme teprve u druhého hřiště. Je ještě jedna stojka. Když ono to není žádný šílenství, jo.
7%. Ale bude mít trochu víc možná. Osm. No. Jo. 10% prej. No jo, skoro kopec. No a jsme nahoře. Ní to nebylo. Mírně zarostlý. Hafík. No, nazdár. No jo. No, vlastně jsme nahoře. Jenom teda projel jsem vlastně všechno, co jsem chtěl. Máme 19 km. A je to vtipný. No. Bydlí marketka. No a my jedeme teda na ladronku, no. A ať si to zapneme na ladronce. Tak schválně někdo poznal, kde jezdím. Ano, správně, na ladronce okruh. Co jinýho. Ale tady dokroutím a stojím do 25 a dneska to zabalím. Půjdu domů umýt kolečko na zítřek. A pak je třeba pár hodin trénovat čipky taky. A večera si teda zpracujeme dnešní video. Když to nějak sestříhám, to nebude nic dlouhýho. No, jestli bude takhle foukat zítra, jak se dobře pojede tam, no to hůř zpátky. Bude chuťovka. Jedu až k Českému Brodu. Takže všechno hezky po větru až tam. A proti větru zpátky. A má být hezky, tak co. Pohodička, těším se na Klánovický les. To bude chuťárna. No tak jo. Dneska to zabalíme. Takže zase někdy, ono bude video ze zítřka, tak zase bude něco nového. Tak čau.